Desítky předmětů, mezi nimi postavy a třeba i kloboučky, to všechno vytvořeno z paličkované krajky. Právě probíhající výstava s názvem Krajka a patchwork v zámku Valštejnů v Litvínově ukazuje pestrost, kterou tahle výtvarná technika poskytuje. Tradice paličkované krajky v Krušných horách je delší, než si možná myslíte. Dokonce svou historií konkuruje i světoznámé vamberecké krajce. Za řadou křehce vypadajících předmětů stojí krajkářky, které si podle jedné ze svých pomůcek říkají hrdulky. A jako jsme hlavně chtěli ukázat krajku, která tady vznikala už vlastně v 16. 17. století, kdy Barbara Uthman tuto krajku přivezla z jižních států, ze Španělska, z Francie, protože se přestala těžit ruda a tady nebyla na horách žádná obživa. Takže přivezla tuto krajku na hory a vlastně na horách v každé té chaloupce, u každého okénka, byl stoleček a tam se ta krajka paličkovala. Sama paní Salvová si pro rozhovor vybrala i stylové oblečení. Právě takhle se totiž krušnohorské krajkářky v 18. století oblékaly. Mám na sobě repliku krušnohorského kroje. Sehnala jsem to přes paní Pokornou, která dělala ředitelku muzea v Mostě a ona mi sehnala prostě střihy, jak to má vypadat a já jsem si to ušila, protože mě bylo trapně chodit v rychlých, dělat takovou krásnou práci. Řada krajkářek má své specifické vzory, kterým se říká podvinky a podle nichž se nitě paličkami splétají. Ani paní Salvová není výjimkou a řadu paličkovaných výjevů skládá po celých sériích v rámech. Vznikají tak řady, které se mimo jiné poznají i podle provedení a barvy. Každá krajkářka se pak s takovými výrobky jen těžko loučí. Vidíte, že ty rámečky jsou stejný. Kdybych to prostě prodala tak, jak to je, tak už by se mi to všechno zvolilo. Na každý práci je kus srdce a kus mých rukou, ale převážně srdce. Já vždycky, když se mám s něčím rozloučit, s nějakou prací, tak jako mě to trhá srdce. Mezi obrázky na zdech se uprostřed místnosti vyjímají kloboučky, které jsou také paličkované. Vypadají jako pro panenky, ale ve skutečnosti se opravdu nosí jako moderní módní doplněk. Ty mají tady ze spoda takovou příkytku a nechají se normálně použít na vlasy. Takovýhle kloboučky nosí vlastně Kate, vévodkyně Kate. Výstavu krajek doplňují místnosti s výrobky, které vznikají technikou zvanou patchwork. Jde o starou textilní techniku, kdy se sešívají malé, různě barevné kousky látek tak, aby vytvářely geometrické vzory. Celý je pak ozdobně prošit drobnými stehy. Takto sešitý patchwork se nazývá kilt. Tato technika umožňuje vytvořit nejen třeba rozměrný gobelín, ale i tak praktickou věc, jako je taška nebo peněženka. Na výstavu s názvem Krajka a patchwork si do zámku Valštejnů v Litvínově můžete zajít až do 21. června.